Tak já zdravím opět všechny. Zdravím opět všechny, natáčím další video svého pravidelného blogu. Tohle je John Creepy, který právě hovoří, a tohle video je vzkaz pro českou zrůdnou vládu. Vyzývám tímto videem českou vládu k demisi a prezidenta k abdikaci. To, co předvádí v České republice, je opravdu hrozné a fandím všem mladým lidem, kteří opustí Českou republiku a natrvalo se usadí v zemích západní Evropy nebo kdekoliv jinde na světě, kde není totalitní zřízení. See you later, John.